Vezmi si význou výbušný koťátko. A ty tam mázne z koně, takové zdál. A ty nikdo nemázne z koně, tak pohled. To je pohlední, to se voze zdá a koukne se na kautesty. Pak to tam vlasíš a mu zase význu. Že to je pohodě. Auta z Tescos. Je to, že tam hodí někdo z Tescos a nehle a po něm ho. Kauta z autos, dá z autos někdo a někdo dá ne. Tak neplatí. Ne, je kauta. A ta, no jako je, že někdo dá z autos a můžeš to koupit někdo, kdy zkazí ho jeden není okolo a může dát ne. Ty tam budou házet třeba. A někdo si řekne, tak jo, ne, tak on dá zase. A ty nemá ne. A on mu dá ne, tak tam hodí něco jiného. Jsou takové kauty neakční už, jako stihle. Ano, ty dá dvě, tak se vízeš. A ty dáš ty, tak řekneš od někoho. Já si z autos. Když dáš od tady hodinu, tak si